Můžete. No, ty mám tam všude! Ona mi to zdobí na telemana. No, před tebou, přímo. A vůbec Ivan naproti tobě mýmu. Skoro. Hlavně mi nevypíšil okrát, se bojím. Skoro, Verčo. No. Jo, babička. Zorán. Jedno. Kolikrát? 4krát? Jo. Ježišmarja. No, a jak je? 2? Jo. Je tam mám pusu. No, trošku vejš. Ještě. Jo. 3krát. Jo, no. Ty mi to stříkal takhle. Já to tady přijme tam, to vystíráme. Teď to utěrka jako těžko na. Vypadám. To můžeš řeknout, Káťo.